Tady přátelé, máme tady Yuffie, tuto postavičku. Počkat, ale já musím hrát, musíme ji porazit. Překvapení, že? A pak s ní správně pohovořit, jak už jsem říkal. Je to postava taková kontroverzní, je to tulačka, zlodějka, což se nám vymstí několikrát, uvidíte sami. Ale kdo by se na takovouhle rošťandu zlobil, že? Já jo, to je... No dobře, takže musíme ji porazit. Což se teď právě děje, ona není nějak těžká jako nepřítel. Těžké, když nepostupujete podle návodu, tak je těžké získat v tom smyslu, že musíte pětkrát správně odpovědět na její otázky nebo při rozhovoru. Když odpovíte špatně, ona uteče, ještě vám sebere nějaké peníze. Takže teď je to tady, rozhodně nechoďte tam k tomu saveu. Čeče, nemůžu uvěřit, že jsem prohrála. Co z toho udělal, Čeče? Ty je škodní zmetku, dáme se do větu, tak pojď. Nezájem. První správná odpověď. No tady dělá něco s rukou, to nevím, co to znamená. Chceš zdrhnout? Stůj a bojuj, bojuj, říkám. No tak o co jde? Pěkně jsem tě vyděsila. Ha? Jsem zděšený. Myslím, že měla být správná odpověď. No, to jsem čekal. Co jsi smyslel s tými dovednostmi? Hodně štěstí, lidi. Jestli budete mít chuť, můžeme stát ještě jednou zatím. Neutíkej. Počkej. Co je? Pořád pro mě něco máte? No, co ne? Chcete mou pomoc? Protože já jsem fakt dobrá. Chcete, abych šla s váma? Správně. To jsem čekala. To je sízel. Co mám dělat? Ale mě tak potřebujete, nemůžu vás odmítnout. Fajn, jdu s váma. Tak honem. Hej, hej, hej. Ani jsem se ti nepředstavila. Tak, až teprve. Kdybyste dali, že jí dáte jméno, tak okamžitě uteče. Takže tohle jsou správné odpovědi. A teď se k nám přidala do party. Jsem rád. Nevím. Rád tě poznávám, ano, já tebe taky. A přesně podle plánu, teď stačí jen něco, sem tam něco, ukrad, že? Počkejte na mě, tu máš, vrátím ti peníze, které jsem ti ukradla, jenom to, co z nich zbylo. Tak, takže dobrý den, vážení přátelé, vlastně tam u dalšího dílu ze hry Final Fantasy 7. Získali jsme novou postavu, zde v lesích, kousek od Fort Concord. Proč jsem zde, přátelé? Já jsem zjistil, že mám málo peněz, takže jsem si šel ještě něco vydělat. Kolik? Asi 6000? Čekat, já jsem chtěl co? Já dám ještě sem materii vše. Dáme si ještě jeden souboj, já se ještě uložím. Teď by to opravdu asi chtělo. Když máme tu novou postavičku. Můžeme si ji možná i dát do party. Počkejte, počkejte, tady to je PHS. Ale by měl materie, že? Ale nevadí, nevadí, počkejte, já to takhle vyhážu sem. Nemusí být snad možnost někde, abych mohl to dělat trošku efektivně, ale já už si na to nespomínám v tuhle chvíli, tak to udělám takhle zatím. A PHSko. Tak, dějte se na ní. Máme tam pro ní nějaké předměty nebo vybavení? Ona má shuriken, dáme jí lepší, nedáme. Ona má uhlíkový náramek, takže má super náramek. A můžeme jí dát materie. Hoď, ona má novou materii, hoď. Máme tady hod a mince. Já už teďka si nejsem jistý, co to znamená, tohle materie. Poskytuje dovednost, hoď, uvidíme. Takže co jí dáme? Dáme jí. Vše. Do dalšího levelu ještě máme docela dost. Dáme jí elektřinu, oheň. Elektřinu byste mohli. Dovednost nepřítele. To rozhodně. Kolik má života? Docela dozdáme jí krytí a krádež. To si myslím, že v tom by mohla být dobrá. Spoustu materií nám tady usne, to se nedá nic dělat. No ta Yuffie, já nevím, no. Tak je to postava, kterou vy vůbec v podstatě mít ve hře nemusíte. Díky tomu, že s ní nepohovoříte a díky tomu, že ji nemáte v partě, tak se nic neděje. Ale věřte tomu, že ji pak budete místy nenávidět. Chci říct, je to milá holka. Ale nevím, no.
A je to rozhodně postava, kterou tam mít musíte, pokud to chcete projít, řekněme, na 100%. Takže ji tady prostě máme. Mohli bychom zkoušet i to hoď, ale já mám pocit, že ona hodí předmět z inventáře. Asi se vyléčíme. A dokonce má limit, tak si zkoušíme limit. Blesková rychlost. Máme achievementek, dobře, děkuji. Na ten limit se ještě podíváme, jestli nám tam nedělá nějaký buff nebo něco takového. Nebo debuff spíš. Zjistil jsem, že tady poměrně nezvládám, tady v těch lesích. Kolem Fort Concord. Je to jen tak tak. Mít o pár levílku méně, o pár bodů života méně, tak už bych tady měl docela problém. Že si zkusíme ten hoď, tu materii. Uděláme se ten limit, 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 co pak nám to tady dělá. Zjistit blesková rychlost. Poté, co sekne cíl, zaútočí zbraní. To zní dost neurčitě, dobře, ale uvidíme. Těch postav, které jsou skryté a nemusíte na ně v podstatě vůbec narazit a nemusíte mít na konci hry, je tady celá, no celá řada, několik, řekněme, zase bych to nepřeháněl. Já se možná vyléčím. Dám všem led, já myslím, že na tohle jsou alergičtí, tohle nepřátelé, ty mi dávají docela zabrat. Ale z tohoto důvodu s tím Matra Magic je to docela pohodička. Měli by být mrtví všichni, tak. A ještě jsme neskusili tu materii hoď. Ale my to co, my to zkusíme. A máme tady, je to první materie, která postoupila na druhý level. Takže teďka už, co se týče materie vše, angličtině all, ji můžeme použít dvakrát za kolo, tuto materii. Jo, má dvě hvězdičky, takže můžeme maximálně pětkrát za kolo. A to je super, to je prostě super, tak jakmile začnou těžší souboje, tak pokud ji spojíte s léčbou, tak se můžete dvakrát poměrně slušně léčit a to se rozhodně cení. Tak ještě si zkusíme tu materii hoď. Doufám, že tady nebude zastavil ta masa nepřátel. Tohle jsou taky nepříjemní, ale dej se zvládnout. Já prostě zautočím. Standardně. Jo, a vyhážete předměty. Nechci tohle vyhazovat. Ne, tak nechci. Ale jak vidíte, vyhodíte předmět a ten způsobí to zranění. A jo, dáme si léčivý vítr a jedeme dokončit tenhle souboj a vyrazíme do Fort Concord a zahrajeme si jednu z prvních miniher ve hře. A pokud se nám podaří zvítězit, tak, ale nejsem si úplně jist, možná dostaneme materii, uvidíme. Já nevím, jestli to musíte, že si dostanete hned nebo až po několika výhrách. A ještě jeden limit. Výborně. Takže jsme splnili takový další milník ve hře. Získání jufinky. A další materie vše. No tak to je skvělé. Tyhle materie vše rozhodně chcete. Chcete mít co nejvíc povýšené. Tak a skočíme si tady na Concordiáka. No, ty nám tady asi moc neublížíš, já myslím, že ještě můžeme léčit, když my se stejně asi vyspíme, aby jsme si doplnili i magy. Je tam taková věc, pokud ten, tu minihru prohrajete tady ve Fort, tak, tak je tam taková příběhová linie, že ti obyvatelé toho Fordu jsou mrtví, jsou zabiti tím útokem Shinra vojáků a vy se tam už nikdy nedostanete, takže pozor na to. Rozhodně to chce aspoň těch 8000 gilů, abyste si zaplatili dostatek vojáků, kteří by ubránili fort. Takže jdeme tam. Já se klidně ještě asi vyspím, uložím a pak na to vyrazíme. Já mám teda v tuhle chvíli asi 12 000, použijem těch cirka 8, uvidíme, jak to půjde.
Je to strategická minihra, kde na vás půjdou nepřátelé, vy budete mít vojáky. Na konci je boss, vy ho zabijete a jste plní dojmu. Odcházíte domů spokojení, i když jste vlastně možná doma. Odpočineme si určitě. Tady nám je jedno, jestli je pondělí, úterý, středa nebo neděle. A pojď. Uložit, možná to dáme na jinou pozici. Když to většinou nic neřeší a jdeme na to. Jdeme na to, držte palce. Držte palečky i u nohou, no tak u nohou nemusíte všichni, jen ti, kteří jsou na to připraveni. Hlavně ne u cizích nohou, to nevím, jestli bych já třeba přežil. Takže tady musíme pohovořit s tím, ještě jednou se podíváme z toho okna. Tady vidíme, že tenhle ten Concord tady hlídá jakési vajíčko. Já myslím, že to tady teď nedostaneme, to je poměrně už slušná. Ne, nevysvětluj mi strategii, já jdu na to. Jo, nemáte peníze, k najmutí vojáka potřebuje 400 gilů, to je poměrně dost. Potřebujeme 8000, ty máme. Rozhodně nedoporučuji tam vcházet s částkou menší, protože byste to asi prohráli. Ne úplně zákonitě, ale mohlo by se to stát. Tohle mi stačí. A my rozhodně jsme připraveni a vyrazíme. A teď se budu trošku prát s ovládáním, ale to se prostě stává. Tak, tady je linie, za kterou my nemůžeme. Tak, rozhodně si sem dáme vojáka. Tady si... Jaké tady máme? Útočník 1, bojovník 2. Zabiják zvířat. Kolik stojí? 420, já si ho koupím. Takže jestli se nepletu, tak mi bylo řečeno, že si mám brát právě útočníky. Já si dám ještě tady jednoho. Kolik nám zbývá, to tady nevidím, tak dobře. A tady bych si mohl dát tenhle katapult, aby podporoval tady pěchotu. Tady rozhodně taky. Tak. On jim neublíží ten katapult, ale velice, velice dobře ubližuje těm nepřátelům, kteří se vážou na ty vojáky, pochopitelně. A to udělám takhle, možná tady dám ještě jeden. Možná utratím více ještě, než bych si přál. Kolik mám jednotek? Uvidíme. Zahájit hru, ano. Umístěno 10. Dobře. Tak já sem dám ještě jednoho. Uvidíme, jak nám tady půjdou nepřátelé. Tak tady máme první zvíře, dobře. Tady je další zvíře, dvojkové, za kolik má života? 230, a máme kolik života? 180. Můžeme zvýšit rychlost, tak zvýšíme. Jo, paráda. A čtyři nepřátelé zatím jsou v kurzu, máme 11 umístěno. Nevím, jestli mám ještě přidávat, zatím to nechám asi takhle a budu si to šetřit na... A tady jde hodně nepřátel. Uvidíme, jestli nějaký neuhne. Tady jdou dva, to bychom měli snad zvládnout. Já spíš budu doplňovat slabá místa, tam kde mi padne nějaký voják. Tam on to háže, přímo mezi. To dám takhle sem. Jo, děkuju. Trošku zpomalím, abych potom stíhal. Tak máme tady první střet s nepřítelem a další. A
Tak, vidíte, bojovníci bojují, podporuje je pochopitelně katapult. Co tady ten strňák? Co tady hryznul kluk jeden ušatej, takže útoč. Výborně, první nepřítel zničen. A myslím, že jich je 10 dohromady tady v té první fázi. Já myslím, že určitě nedostaneme tu materii. A počkej, ty to... Ty pojď sem. Ten katapult tady je špatně teda. Tam oni ho, ale oni ho pěkně teda, ty útočíci na zvířata, ty jsou perfektní. A tady máme bose. A má 250 života jenom. Bude mít asi větší útok. Dobrá. Tak tohle bychom asi měli zvládnout. S tím by neměl být problém, ale tohle ten katapult je tady na dvě věci. Možná teď. Výborně. Tohle ten nám uhnul sem a tady máme 2-2, to by mělo být v pohodě. A boss jde středem zatím. Tak výborně, tak tohle je ta minihra, která vás čeká ve Final Fantasy 7. Zase si myslím, že asi není nutné, abyste ji dělali, ale odměnou je právě poměrně zajímavá materie, kterou potom, když nakombinujete s jinými materiemi, tak vám to dává poměrně silnou skupinu. Tady jsou dva, to necháme, ty máš kolik života. No, ještě má dost. No takhle, výborně. No, tady to funguje. Nepřítel zničen opět. Nepřítel zničen, jsme v pohodě. Další nepřítel zničen, tady není co řešit. Možná tady nasměrovat. Tak. Výborně, ten je dead. Tak dáme takhle, trošku ho vykloníme a bosík si to tady šine středem a to by mělo být úplně v pohodě už. Takže vidíte, že nakonec nebylo potřeba tolik, kolik jsme utratili, možná 5000. Takže asi není potřeba teda tolik peněz. Nechtěl jsem riskovat, že bychom prohráli, to by opravdu nebylo fajn, na to si dejte pozor. Ale určitě je perfektní tahle podpora katapultů, můžete tady ještě dát, tady je takový, co to je, já nevím. Můžu ještě kupovat takovýhle. Tabulka, co to je? Jo, kámen. Kámen, který vrhnete dolů z kopce na toho nepřítele. Pochopitelně máte další, máte tady dělníka, máte tady opraváře, střelce, který může podporovat zadní pozic, obránce. A takový obrněný tank, takže... No, já jsem ho sem dal, bojovníka. Já jsem ho koupil, no dobře, no. Ty 400 vyděláme jedným soubojem, dobře, nebudeme se trápit kvůli tomu. Tak ještě sem přesuneme síly, takže on bude mít asi docela slušný útok, čekám. Ale už dostal první ránu. Vypadá to, že budeme bojovat tady. Výborně, a kolik má života? 208. Tak a kluci, ale útočte. Ne, pohyb, ano, pohyb pěkně, ale útok, tak, tady útok z boku. O, takováhle poměrně jednoduchá strategie, vidíte, že nám tady ale hoši umírají. A že ještě sem připošleme jednoho, já si myslím, že už to má za pár kluky renušatý. Takže tohle je poslední nepřítel, boss byl zničen, nepřátelský útok zastaven. Takhle to má fungovat. Da. Tak to bylo dobré, ale Shinraiho vojáci se vrátí. Počítej s tím a proskoumejte oblast, nevíte, kdy se zase vrátí. Díky. Máte ještě 11 spojenců, tady je 2200 gildíků. Ach ano, tohle jsem právě našel na bojišti, třeba se vám to bude hodit, lidičky.
A tak dostali jsme odměnu, tak to je super, magický hřeben, tak ještě materii nedostanem. To je dokonce možná část příběhu. A co teď, můžeme to zopakovat třeba? Tak, zdá se, že to není ani stopy po aktivitách Shinry. Takže vy se sem posléze můžete vrátit, což můžete. A můžete dál bojovat se Shinrovými vojáky. Co tady řekne stařeček na to? Co řekneš, staříčku náš? Co pak děláš? Ano, ano, už jsem o vás řekl místním prodavačům, takže si od nich můžete koupit. Jo, jo, jo. A klidně použijte na to směřek. Děkuju, děkuju. No. Tak my jsme je použili, takže to není potřeba. A my se vydáme teď do přístavu. Což je pochopitelně další část naší cesty, protože sledujeme Sephirotha, který prchá a vraždí a dělá samé špatné věci. Tak kde pak je ten přístav schovaný? On je takový trošičku schovaný, ale my ho hned najdeme. Teď ho nevidím. Aha. Počkej, tady není, tady je vstup do skály. Do nitra skály tedy. Ale on je tady. Já už ho vidím. Vidím ho? Počkejte, já ho nevidím. Teď se zvlád sám sebe, ale najdeme ho. To není moc vidět ten vstup. Tak si ještě zabojujeme. Aery, zkus něco malého. A dáme dovednost, tohle rád zneužívám, protože to je silné kouzlo za pár bodíků. Máme limit šokovou vlnu, to je úžasná věc, ale ani nepoužijeme, výborně. Další level, máme 10 400, tak to je naprosto boží, protože budeme utrácet, v přístavu je tam spousta obchůdků, tam se rozhodně zdržíme, myslím si, že i v této fázi uvidíme, ale možná, že se tam dva díly zdržíme. Takže se tam musíme pochopitelně dostat. Já nevím, jestli si mám finku nechat. Máme tam jeden led, jen tak pro efekt a je mrtvý. Ale jo, necháme si jí, tak ono nic se tím neskazí, co nás tam čeká. Bude tam i nějaký souboj? Myslím si, že ano. Jo, tamhle už vidím. Už to vidím, už to vidím, už to cítím. Tak, Aerys by to měla dokončit. Tady se možná mě dá plamenomet, útok na jednoho, ale budíš. Tohle jsou docela lehcí nepřátelé, ale v těch lesních porostech kolem fort jsou ty nepřátelé dost silní. A jsou početní poměrně. Takže na to pozor, ale vždycky si můžete ten level zvýšit. Já se uložím, protože nevím, kde bude další uložení. A myslím, že už můžeme takhle se uložit, tak. Já se přiznám, že jsem Yuffie takhle brzo nikdy neměl. Já jsem vždycky na ní narazil až na druhém kontinentě. Co se stalo s tímhle městem? Je tak bez života, říká Cloud. Chceli jsme se nějaké rybářské vesničky. Páni, to je vzácnost. Skoro nikdy nenavštíví město někdo jiný než Shinrovi lidé. Říká tato milá stařenka. Co je tady? Aha, tady můžeme vstoupit. Můžeme tady něco ukrást standardně. RPG style. Takže naším cílem je pochopitelně dostat se do přístavu a to bychom asi chtěli tudy, ale pozor, tohle je výtah společnosti Shinra, přestaň tady svítit, říká voják. Ukecáme ho nějak? Neukecáme. No tak nic, tady máme staříčka. Co je tohle za místo? Kdo jste, odkud jste přišli? Neviděl jste muže v černém plášti, ptá se Cloud. Toho jsem neviděl.
Teď už tu nic není, ale býval tu rušný přístav. Dobře, ten už nám toho víc neřekne. Ne, že by nemohl, ale už je unavený, jde hajat. Od té doby, co Shinra postavil horní město, nejsou ve vodě žádné ryby. Je prostě strašně znečištěná. Ach jo, už nemůžu lovit ryby. A ten nám tady toho taky moc neřekne. Můžeme třeba vstoupit do jeho domu? Nemůžeme. To bych strašně rád. Tady paní nic neříká už. Jestli se vám něco líbí, tak neváhejte a kupujte. Takže to bychom si asi možná i něco mohli koupit. Je to obchod se zbraněmi. Mitrový pás asi nepotřebujeme, ten si můžeme prohazovat. A to je všechno. Lektvar nepotřebujeme. Fénixův prach 8 myslím, že stačí. Granát. Máme 3. Takže nic extra. Nic, co by nás zaujalo. A tady máme ještě jedno místo. Tamhle toto domu se myslím taky nedostaneme. No hele, jdeme haján, máme tady zajíčka plišového. Takže na hajánka pěkně. Tak nic, co bychom tady mohli zase odnést. Aby jsme to majiteli přinesli, ne, tady to totiž není, takže já bych mu to donesl. No ale tady ještě jedno místo, kudy můžeme jít, a to je tohle místo po schodech dolů na pláž. Hej pane delfíne, tady máme nějakou dívku, která volá svého delfína. Jmenuji se Priscilla, teď to řekni ty. Kdo jste, patříte k Shinrovi? Ne, nepatříme. Ne, pleteš se, nemáme se Shinrovi nic společného, říká Aeris. Přesně tak? Nevěřím vám, vypadněte odtud, říká Priscilla, nemá ráda Shinrovi lidi. Super. Oh, pane bože, my tady vlastně máme bose. Jejeje, já jsem na ně úplně zapomněl. No tak pojď, myšáku jeden. Pozor, pane delfíne, křičí Priscilla. A je zraněna tímto netvorem. Hej, vydrž už, jdeme, ty ošklivá příšero. Já si zase zvýším zvuk, protože tohle hudba mě úplně likviduje. Tak, a já nemám nic, co bych mu mohl udělat. Možná bychom se ho mohli zeptat, co mu vadí. Můžeme něco ukrást? Mimo dosah, aha. Mimo dosah. Ne. Máme vlastně materii, která nám umožňuje mít dlouhý dosah. Za 54 zatím. Tak Aeris, řekni nám o něm něco. Takže to je morská příšera nova 23. Slabý proti vzduch. Máme něco vzdušného, nemáme. Ale já mu dám trošku tady plameňáčka. Cloud může tedy útočit. Já myslím, že blest taky nebude špatný. Ještě se pak podíváme na ten život, to jsem nestihl úplně. Ještě jednoho plameňáka. Měsíční ráz, tak to bude asi, ale máme tady vykrytí od Jufínka. Můžeme se dvakrát léčit, takže pohoda, myslím, že bychom to teď mohli udělat. Kolik mu to ubírá? A pěkně 219, to si nechám líbit. To není úplně ideální výbava na tohle bose, ale budiš. Tady mám jenom dokonce blesk. A tak. Jdeme pokračovat v tom, co děláme. Teď nevím, jestli se dostala Yuffie do nějaké stáze. Kašaj, jednu švihnu. Pána to, že je v pohodě. Neubývají život, takže jdeme na to. Musíme ji rychle zabít. Teď jsem si toho všiml. Takže budeme ji muset léčit. Průběžně. Velká vlna. Jdeme se podívat na to, že jediný, kdo má ještě léčení, je Cloud. A tady nám to ubývá hodně rychle.
Tak, teď si potřebuju olko, ale to se dá nic dělat. Ale ne, ona nemůže útočit. Mhm, tak teď to bude možná asi problém. Mimo dosah, jasně, to byla chybička. Aeris, nechtěla bys dostat ránu, já potřebuju tu tvoji speciálku. Aeris bude muset léčit, ale něčím úplně jiným. Tohle je za málo, že jo? Mě dokonce nemůžou útočit, takže... Nemám ještě praštit? Oni jsou mrtví. Mhm. Tak to já zemřu takhle brzo. Takže já tady můžu teďka maximálně léčit, to je všechno. Paradadadadadada, tak tohle nedopadne dobře. Nechtěl bys jim to nějak odčarovat? Pojď dává oheň. Tak magii naštěstí máme, takže s tím ještě můžeme pracovat. Máme tam ten limit, který jim přidá život, takže ještě máme tak 2-3 kola, kdy můžu útočit. Rozhodně ne příjemná situace. Jufínko, neumírej. Já nevím, jak zrušit... Pozor! Cloud se nám probral. On je mrtvý, naštěstí, ale tohle to byla nepříjemná situace. Já jsem úplně zapomněl na to, že on dává takovéhle koule smrti. Já bych to dokonce nazval degenerace života. Silné zápěstí. Myslíš, že je mrtvá? No my jsme byli malé mrtví. Jo, tady další taková no, minihra, no. Něco v tom smyslu by se to dalo nazvat. Dědeček tady říká, ona nedýchá. Děti moje, hochu, dej jí první pomoc. Dýchání z úst do úst. Honem, Claude. Tak a teď já doufám, že ji nezabiju, ale je to jen holčička. Dělej, Claude. Co pak ty nevíš, jak pokud ukážu ti to? Hádám, že budu muset. Zhluboka se nadechni, zadrž dech a vydechni do ní. Tak honem. Že počkej, já budu muset teď... Aha, já nevím, co je tlačítko změnit zase už. No, pojď. To je minihra, co? A jí profouknu pořádně. Se probere, bude mít prsa štisky. Tak, jdeme, pojď. Ne, to jsem... mačkal příliš rychle. Dědečku hříbečku, pomoz mi. Ten ošklivý vodní drak jí málem zabil. Teď to zabere. Tak, to je ono, tolik vzduchu nikdo nikdy nedostal do plic. Jsi v pořádku, Priscilko, moje drahá. Odnes jí domů, tak. No, ono jak prkno, čověče. Tak já se ale rozhodně chci podívat, co jsme to dostali.
Hlavně jsme dostali něco na tom Concordu. A já nevím co. Magický hřeben! Pro koho to je, Pírko? To bude pro toho, pro Reda. To bude pro Reda. A co jsme to ještě dostali? Co jsme teď dostali? Silné zápěstí, to je ono. Takže to Pírko a silné zápěstí, ale co to umí? Silné zápěstí, kde to máme? Chcete, nechcete mi to srovnat třeba podle abecedy? Ne, nechcete, dobře. Vlastní bitva, házecí jméno. Já jsem to zapomněl. Měřili byste tomu? Silné zápěstí, jasně no, to je silný mozek. Silné zápěstí. Jo, to je prsten, síla plus 10, wow, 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 wow. Ale ne. Máme tady vitalitu 10. Máš jezdný a to by nic nedám, ty kradeš. Takže dobrá, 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 dobrá. Máme nové vybavení pro Reda. Já to teď nemůžu vyzkoušet. Mohl bych teoreticky, když vyjdu takhle ven z města. A dáme tam PHSko. A dáme tam Radíka. Místo Žufinky třeba. A dáme vybavení. Tak mám pocit, že to je něco pro něj. Ano. A tady máme první předmět zbraň, která zdvojnásobuje počet APček, které jdou do materií. Ale jak vidíte, je to ovlivněno také tím, že tam není žádný propojený slot pro materie. Já mu to dám, proč ne? Tady máš ještě k tomu... Počkej, mi vlastně i tohleto vybavení nebylo taky tohle vybavení zdvojnásobení. Ne, to je normální nárůst. Dobrý, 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 dobrý. Ale vezmu si Jufinku, protože tady jsem ji ještě neměl nikdy v tomhle městě. Takže proč ne? A ještě vyléčím. Když možná budeme spát, my budeme spát někde. Chtěl jsem jít zpátky, ano, určitě, ano, ano. Tak počkat, co je tady, bábrle? Co ty mi řekneš? Pojďte na chvíli dál. Slyšel jsem, co se stalo. Tolik si toho pro Priscilu udělal. Musíte být unavení. Pokud si chcete odpočinout, musíte tady. Dobře, hledajte lidičky, my si odpočineme. A já to tady ukončím dneska. A příště se tady podíváme přímo do přístavu a vydáme se za Sephirothem. Přátelé, na jiný kontinent. Snad už v příštím díle, ale možná až tam další. Odpočinout si, jasně. Odpočiňme si a budeme příště pokračovat dál v příběhu. Mám z toho dneska radost. Dostali jsme novou postavu. A pozor, to mi připomíná. Zase ty? Kdo jsi? To brzy zjistíš, ale co je důležité před 5 lety? Víš, pamatuješ? Před 5 lety Nibelheim. Když jsi šel na Mont Nibel, vedla vás Tifa, že? To je zase ten příběh, který jsme slyšeli. Jo, překvapila mě. Ale kde byla tehdy? Pamatuješ to správně? Nevím. Byla to pro vás dva šance se opět vidět. Máš pravdu. Proč jste se nesetkali o samotě? To nevím, moc si nespomínám. Proč se jí na to nezeptáš? Ano, tak se probuď. Stávat, hej, stávat, Cloude. Jaj! Tifo, co se děje? Máme tady nějakou veselou hudbu. Když jsme přišli se Sephirothem do Nibelheimu, kde jsi byla? Kde jsi byla? Byla. Viděli jsme se? Ne. Tehdy?
Bylo to před 5 lety, už si nespomínám. Venku se něco děje, pojď honem, Claude. Já se tady nemůžu ale uložit, že? No, nevadí, vyjdeme ven. Takže přátelé drazí, to bude pro dnešek vše a uvidíme se u dalšího dílu, který bude velice, a já upozorňuji, velice napínavý. Takže se mějte krásně, dejte like nebo odběr, pokud se vám video líbilo a já se těším příště. Čau!